Ahoj, vítám vás u nového videa. V dnešním videu budu hrát Lotro a to za mojí main postavu. Dnes si zahraju jednu z Epic Battles a to jménem Retaking of Pelargrir. Já už jsem tady tuto tu Epic Battle jsem už dlouho nehrál, tak si to chtěl trošičku oživit. Jelikož je prakticky jedna ze tří takových těch hlavních linek, které si vlastně vy můžete zahrát. Jelikož potom tady vlastně v rámci Epic Battles máte bitvu o Minas Tirith, anebo ještě bitvu o Helmův žleb. Já si myslím, že, nebo abych řekl pravdu, tak tuhletu Epic Battle celkově jsem kdysi moc oblíbeně neměl, jelikož mi přišla taková nejtěžší. Ale zase jako, to jsem hlavně byl menší level, takže si myslím, že teď by to neměl být žádný problém. Tak, pojď. Jinak samo o sobě, abych to trošičku přiblížil, například jako těm, kteří neví, co to Epic Battles jsou, tak jsou to prakticky události, které se děly v historii středu země, jak už třeba máte právě tu bitvu o Helmův žleb, bitvu o Minas Tirith, anebo Retaking of Pelargrir. Jediná škoda je to, že dlouhodobě už tady jsou tady právě jenom tady tyhle ty tři, protože už tady dlouho jakoby nebyla žádné nově přidané. Což je škoda, například by se určitě uvítal například bitvu o Erebor, což by jako podle mě mohlo být jako super. A tak musí se spokojit s tím, co momentálně ve hře je. Tak, jinak teďkom, pokud byste se třeba ještě třeba ptali, tak tady toto máte určité procenta, abyste, nebo takhle, abyste totiž splnili celou tu Epic Battle, tak vy musíte získat 100%, minimálně, jenom splnit ten hlavní úkol. A potom tady ještě máte vedle toho různé třeba vedlejší úkoly, které když splníte, tak se vám na konci navýší odměny. Jo, teď přijde ta na trošičku těžší část, jelikož teď budu muset opravit, jo, mechanismus od brány, pokud se nepletu. Jo, ta brána je tam dole, to sice nejde vidět, ale pokud se nepletu, tak potom se tam ještě půjdu podívat, jako v rámci jako toho postupu, tou celou misí. Tak, počkám, až se začnou pomaličku opravovat. Jelikož teď bude mým hlavním cílem ubránit, aby se nezničilo tady toto. Má to 18 000 zápeček, ale zase to můžu opravit. Takže asi to je výhoda. Ale ještě tady jedna podstatná věc a to je to, že Epic Battle si můžete zahrát prakticky na jakémkoliv levelu, když se vám nemknou, protože vy, když jsem level 150, tak jsem dost... Tak se mi to snížilo na level 100. To samé například, pokud se placnu jen třeba level 40, tak se vám to zvýší na 100. Čili se vám prakticky boostnou staty, anebo zredukujou, pokud jste vyšší level. A teď si myslím, že bych měl naprosto krájet ty její nepřátelé. Ale hlavně dávat bacha na to, no. Hlavně hlídat HPčka toho mechanismu té brány. Já si to jenom přepnu asi na to, na Javelinu. Protože to asi bude momentálně pro mě daleko, no i když asi radši ne. Jinak samotné ty bitvy náhodou jsou jako stojí za to, si to minimálně odzkoušet, pokud jste například jako i ve hře nový. A budete mít už k tomu přístup, jelikož teď si opravdu z hlavy nevzpomenu na to, od kolika toho levelu to máte, ale určitě to doporučuji zkusit, jelikož za splnění té dané bitvy, tak dostanete celkem solidní odměny. Jinak, ještě abyste se třeba nepřijaptali, tak ano, tyhle eventy se dají hrát i ve více lidech. Já to momentálně hraju jako solo, případně pro duo. Ale můžete to hrát i třeba ve třech, ve čtyřech, v pěti nebo v šesti lidech. Samozřejmě potom se jako od toho odvíjí i samotné odměny, které dostanete za splnění té mise. T
Tak, jinak ještě teďkom, než teda doběhnou další, jo, další nepřátelé, tak ještě tady vy máte svoje, dal by se říct si, svoje vojáky, které vy můžete, který můžete dávat rozkazy prostřednictvím toho kapitána, kdy tady vlastně vy máte heal, že se vyhealujou, potom tady máte haste, že hádám to máte, jo, že se jim zvýší ten movement speed a rychlost útoku. Damage, že se jim zvýší poškození, to je jasné, a armor, že budou mít, že vydrží více. Já jsem osobně ty Epic Battle jako samotné hrál jenom párkrát, jelikož jsem to jenom jako prakticky projel a už jsem se k tomu takhle nikdy nedostal. Ale stojí to za to, určitě doporučuji to odzkoušet, minimálně, nebo aspoň si to minimálně zahrát párkrát. Ale co se tak dívám, tak je to takové daleko jednodušší než předtím, no, mi to aspoň jenom takhle přijde. No vlastně, nebo to asi jenom mi takhle připadá, jakož zabijím ty nepřátelé daleko rychleji. Takže se mi to aspoň jenom takhle může zdát. Tak jak to je na tom, jak jsme na tom s HPčkama? Ještě dobré. Jinak určitě doporučuji, pokud například budete hrát ty složitější bitvy, jako nebo teď beru ty složitější, myslím také ty komplexnější, tak určitě potom doporučuji si opravdu hlídat a nevyužívat ty jednotlivé spely od u toho kapitána úplně jako nerozvážně, protože kolikrát se může stát, že díky tomu můžete třeba ztratit nějakou tu skupinku. Takže tady toto určitě jako z vlastní zkušenosti doporučuji. Jo, ještě můžu položit ty trapky, ale tak to asi podle mě nehrozí, aby se to... aby to bylo nějak extra nutné v momentální situaci. Jedině co potřebuji je hlídat HPčka. Ještě se to ani nedotkli, paráda. Tak, už jsem na 51%. Ale ještě zatím tady žádný vedlejší úkol nebyl, to si ale myslím, že ještě přijde, až se posunu dál. Tak, počkejte, kde jsou teda další? Kde jsou další? Já u toho radši počkám, jelikož z vlastní zkušenosti vím, že pokud by tady oni byli schopni nabíhat jako dlouhodobě, tak by to bylo daleko riskantnější, kdybych třeba teď odešel, proto tady schválně zůstávám. A jinak teda během toho... Tak, pořádku, tak jo, máme to teda hotové, hádám. A ještě teda, než se teda dostanu k tomu dalšímu úkolu, tak bych vám ještě chtěl říct takovou malou novinku, a to je ta, že mám v plánu určitě udělat další Lotrotalk, jelikož, nebo takhle, teď si totiž věnuju primárně Halo, jelikož mám takovou, takový ten úplně náboj v tom, jako natáčet ty videa jako jedno za druhým, ale nebojte, na Lotro nějaké to komplexnější video, jako když to vezmu takhle, jako v rámci toho Lotrotalku, tak určitě vyjde, a bude to video, ve kterém prakticky rozeberu, nebo nějak ve stručnosti vysvětlím, bude takové kratší, ve kterém právě vysvětlím, jak funguje, jak to je s tím free-to-play modelem teď momentálně v roce 2024. A jelikož jste se mě, jelikož jste se mě na tady toto hodně ptali, i třeba v komentářích, jak to vlastně je, jelikož kdysi prostě ten free-to-play model, no, nebyl úplně nejlepší, takže bych to chtěl nějakým tímhletím videem právě vysvětlit. Takže určitě v nejbližší době by jsem, dal by se říct, asi to netvrdil, ale určitě během příštího měsíce. Tak, máme tady koho ještě? Jo, Aragorna a jo, a armáda duchů. Dobré. Tak počkám, až se teda rozběhne ten Elrhir. Jo. A běžíme teda dále. Dobře, to oni tam, jo, oni vlastně tam zůstanou, jasný. Tak, vlastně ještě tady máte i taky ten bonus, že přežili ti tři obránci, kdy vlastně já jsem měl 3 ze 3, takže přežili všichni, takže i tady toto vám přidá jakoby k tomu dobru, jo, jakoby ke konci. Tak jo, otevři bránu a já jdu dále.
Kolik tady máme? Jich je pět. Jasně. Teď určitě budu muset chránit ty zásoby, bez tak. Jo. Dobré, já jdu dolů. Já nepůjdu, jako tu balistu můžu použít, ale mně to momentálně přijde takové zbytečné. Jelikož já jsem schopný je posundávat daleko rychleji, když budu tady dole. Ale mohl bych tady něco zkusit. Nastražíme past a schválně, jak tady to bude fungovat. Jenom se zase bojím, jo, že oni jo, se budou fokusovat jenom jo, na ten jeden cíl. Jo. Ale teď už si nevzpomenu. Jo. Kolik těch vln tady přijde? Jasně, no tak to je sice elite, ale. Ale nějak jako. Beru ti poměrně tyho dost, to se divím. Na to, že mám skrohnutý ten level, tak celkem jako beru solidní damage. Já nenávidím tady toto, no. Oni se budou vždycky jenom fokusovat na ten jeden cíl, no, že prostě budou běhat zatím. Jo, musím, jasně, musím odrazit ty nájezdníky. A ubránit ty zásoby a ty, žikurně, a ubránit občany, jasně. Jako samotní ti nepřátelé nejsou jako těžcí, když vidíte, že oni mají 7000 APček, když neberou ty elitní bojovníky. Takže to není žádný problém. Například třeba klasa jako třeba Hunter, tak tady si myslím, že by se vyřadila úplně krásně. Jo, tak a teďkom. Ještě tu mám jeden ten vedlejší úkol, ale teď nevím. Aby jsem se tam nějak dostal efektivně, jelikož nevím, jak to oni tady teda dají. Protože to nechci ztratit. Nebo nechci to prohrát. Takže tím pádem se asi. Na to asi ne, že vykašlu, ale zkusím ještě tady pozabíjet co nejvíce nepřátel, než půjdu pryč. Jo, takhle. Jo. Oni chodí tu dma, tak to jo. Já jsem to pochopil takhle, že já musím, Ježišmarja, ochránit ty občany. A to není villagers, ale pillagers. Teď tím pádem to za to teda stojí. Oni to tam zatím dají. Jo, a ještě tady je jeden ten takový miniboss. Ježišmarja, ty máš jenom tolik? No tak to tě vezmu hned. Teď abych sem toho hlavně nelitoval, tyjo. Paráda. Jsou tady další ti, pili... Jo, tu jsou. Jako takhle, když sami vidíte, takže to není nějak extra složité. Já vás vyhýluju a rovnou hodím všechno. Teď už to je v tuto chvíli jedno. Jelikož žádný další úkol už tady nebude v momentální situaci. Ale určitě chci splnit veškeré ty. Nebo chtěl bych zabít všechny ty pillagery, aby nic nevzali sebou. Tyjo, těch vyšlo najednou hodně. Tak to zase trošičku pomůžu tady.
Kráso, to je... To není vůbec dobré. Jo, nějaký další ten. Ale já tě teď momentálně chci trošičku ignorovat. Jelikož chci zabít všechny ty. Mám ho, nebo teda mám je. Upřímně ani už nevím, proč se mi to zdalo jako těžké ta mise. Jo. Teď až se teda pozabijím ten zbytek. A to by měli být všichni? Jo, to jsou teda všichni. Tak, Platinum Reward, dobře. To si potom vezmu až na konci, aby vám to ukázal. Tak, už mám momentálně, jo, stříbrnou, myslím, že to je teďkom. Já už si teď nevím, jak to je s těma rankama, abych řekl pravdu u toho. Ono to je, jo, Silver, jo, jo. A doprava, dobře. Já si jenom vezmu, mám tady místo kruci. Moc toho tady jako nemám, ale využiju ten. Dám si naději, zvýším si HPčka. Jo. Tam tady už další posily, paráda. Nechám asi nejdřív projít ten... Tuhle tu kavalerii, ale ještě... Já potřebuji dělat nějaké místo na to. Na ten crafting to asi vyhodím a toto, jo, critical rating. To by se mohl dát pryč. To máme dál, ani nevyužiju. Tak já se opět tady využiju ty spely na AoE, protože... Čím rychleji je sundám, tím rychleji postoupím. Tak to ještě vypadá s tím, já se tady jenom tady trošičku uložím a já to můžu jednou vyhodit a se udělám nějaké to místo. Tak paráda a defense, to si můžu hodit na sebe. Jo a teď přijde taková poněkud, ne že těžší část, ale vím, že tady toto nebylo úplně nejlehčí. Teď tady budu muset odolat, nebo teda vydržet útok těch nepřátel do té doby, než dorazí Aragorn se vlastně s tou svojí armádou, takhle. Ale podle mě by tady toto neměl být žádný problém. A postavím, zkusím postavit ten katapult, jelikož zatím se teda neděje vůbec nic. Jo, už jdou. Nevím ale, jak dlouho to bude trvat. Když je to asi, když tak se na to asi vykašlu tím pádem. Jelikož můj hlavní cíl je hlavně ochránit toho Elorihira a Eladana, aby přežili bitvu. Takže si spíš jako většinou bojím o ty NPCčka než sám o sebe. Zatím to nechám připravené. Tak odsekneme pro vás. Jo, už jdou. Ty jsi vylezl, prosím tě, jak ty jo? Hlavně dávat bacha na to, jako na ty dva. Že to už se mi tady toto právě stalo, že já jsem tu bitvu celou prakticky dával v pohodě, veškeré úkoly jsem vždycky splnil, ale vždycky jakoby se jim podařilo zabít jednoho z nich. Kolikrát jsem nepochopil jak? Jo, kolikrát budu mít ten spell načtený ještě. Hlavně dávat jako bacha na ty dva, no.
Já už ty lana ani nebudu se ani přesekávat, jelikož si myslím, že to je úplně zbytečné. Protože jsem je schopný likvidovat je nepřátelé náhodou jako rychle, když to vezmu takhle. Tak pojď. A jako nevím upřímně kam jít první, protože... Jak je tady fakt hodně, no. Tak hlavně využívat ty AoE spely. Tady to je opravdu momentálně nejdůležitější. Já se teď nesmím zaměřit na, jako na single target, na jeden cíl. Protože čím více jich dokážu poškodit na jednou, tím je to pro mě daleko lepší. Jak to zatím vypadá? Jo, že se nějak držíme. Jediná škoda je to, že tady nedostávám XPčka do reward tracku, což je náhodou škoda, protože tady těch nepřátel je opravdu hodně. No jo, pomalu se ani neškrtnou. Tak hezky nalákat na sebe, já to totiž jako, já tady to snesu. Že oni nejsou schopni mi vůbec, oni nejsou schopni mi vzít takový damage, aby mě dokázali zabít. Jo, tam je ještě nějaký boss, ale na to se asi momentálně vykašlu, ne že bych ho jako nedal, ale radši tady budu chránit ty. Jak to vypadá za pečkama? Jo, zatím je to dobré. Zatím žijou. Tak jeden. Tak on už teda zmizel, jasně je to. Na toho jsem se upřímně jako vykašlal, protože ne, že to za to nestalo, ale já s mojím jako štěstím kolikrát jako během hraní, tak to nechci riskovat, abych jako odešel. Protože já věřím tomu, že já kdybych odešel ho zabít, tak by tady těch nepřátel neskakalo ještě dvakrát více. A vrátil bych se do slaby, jsem musel, jo. Jeden padl. Tak by se musel jako zabíjet, nebo by se to musel řešit jako extrémně jako, no, bylo by to těžké, takhle, aby to nějak zkrátil. A zase tak zbytečně riskovat nechci. OK, ale vyhýlovat. Určitě se vyhýlovat, protože... Jo, už další. Tak to nemá cenu ani dávat pryč. Jinak určitě bych sem chtěl v rámci dalších videí dát další bitvy, jelikož náhodou ta bitva o Minas Tirith stojí za to, aby řekl pravdu. Já jsem odešel, jasně, to je mi jedno. A už je to tady. Tak Aragorn a už ze své armády už teda došel, takže už mi tady zbývá zabít jenom pár enemáků. Ještě lezeš? Jako fakt? Tak já už jsem mrtvý, paráda. Tak jako nakonec
Trošičku tím, že to, jako, že to bylo celkem jednoduché, ty jo. Jo, stejně vy ještě vylezete nahoru. Oh. Rare Elite Master. Ale už přišli posily. Už přišly posily, jak vidím. Neberu mi žádný damage, což aspoň to je dobré. Tak pojď, ještě. Ještě pár hitů, mám tě, paráda. Já pořád uvažuji nad tím, jako abych řekl pravdu, v čem mi to tato mise připadala tak těžká. Když to vezmu jako kolem a kolem, protože teď jako to dávám zcela s přehledem, to se aj jako divím. Tak, už je to snad všechno. Jo, vypadá to, že jo. Počkám asi, co bude teda dále, jelikož ty háky snad sundávat už nemusím. Nebo i když zatím nesetratil, tak asi můžu ještě. Ještě to teda sundám tím pádem. Ale nejsem si jistý, podle mě jako teď už by to mělo, hádám, skončit. Jo. Paráda, 1400 reputace a to jsem dostal, jo, v rámci Pelargeeru, jasný, a ještě jsem získal zlatou odměnu, výborně. Tak, hádám, že odportovat se, jo, lívnu instanci, tak jo, takže tím pádem jsme se teda mohli vidět, jak vypadá ten Epic Battle, náhodou, abych řekl pravdu, tak jsem si to užil, jelikož jsem tady toto už další dobu nehrál. Protože já jsem to prakticky kdysi projel jenom párkrát, že, když jsem byl menší level a už jsem se k tomu nevrátil, že na co, že, jako pro mě už to bylo takové, že už jsem to jednou projel, tak aspoň už to nemusím jako hrát dál, ale teď vám vlastně teda ukážu, co teda můžete získat. Já jsem dostal během toho samotného hraní ještě, pokud to tady teda najdu, ale to už asi nenajdu, že, ne. Tak dostanu Stars of Merit, tady toto je měna, kterou potom můžete vyměnit za různé vybavení a tuhletu měnu získáváte, pokud si nabletu kurně, já už neumím mluvit, to je hrozné. Tuhletu měnu získáte prakticky pouze z těch Epic Battles a ještě by to mělo být i snad za PvPčko, ale to už si fakt nejsem jistý, to nechci kecat. A dostal jsem nahoru solidní jako ten na zápěstí tu ozdobu, já nevím, jak tady toto říct, nespomínám si vůbec na ten název, ale pro mě je to k ničemu, jelikož to nemá žádný slot na esenci, takže nic. Tady to je horší, jasně. To mělo Vitality, OK, to se určitě může hodit. Další Stars of Merit a další, paráda. Takže aspoň teda vidíte, jak to teda vypadá. Pokud se vám toto video líbilo, tak určitě můžete do komentářů třeba napsat, pokud byste třeba měli i vy nějaký návrh na další videa, co se týče třeba toho lotra nebo těch Epic Battles. Nebo takhle, schválně, pokud byste třeba chtěli, tak můžete potom i v komentářích rozhodnout, jakou další tu bitvu byste chtěli, jelikož máte tady na výběr buď ještě za buď Helmu žleb, anebo ještě Minas Tirith. On je to tady toto, třeba Helmu žleb, aby to trošičku jako osvětlil, tak to je rozdělené na pět částí. Kdy vy máte takovou úplně celý průběh bitvy až úplně po ten začátek, až po ten konec v těch jeskyních. Pokud se to jsou ty Glittering Caves. Za mě tady toto je opravdu, jako stojí to za to, minimálně aspoň si to zahrát. Takže pokud byste třeba chtěli buď Minas Tirith nebo Helmu žleb, tak to určitě můžete napsat do komentářů. Já se potom, když tak buď rozhodnu sám, nebo rozhodnu podle vás, takhle. Tak jo, takže ještě teda jednou, já vám teda moc děkuju a já budu se těšit u dalších videí. Tak se zatím mějte a čus.